Ahoj, dneska tady máme strata z custom shopu, z limitované edice. Tohle konkrétního typu Fender vyrobil jenom 30 kusů. Jedná se vlastně o kytaru, která je postavená ve stylu, ve který Fender stavěl kytary v 70. letech. Tahle konkrétní kytara má jasenový tělo, jaurový krk a jaurový hmatník. Ten hmatník je docela macek a na těle máme takový hodně decentní relik. Určitě to není takový ten hodně silný relik, který Fender občas dělá takový ve stylu bezdomovec. Jedná se jenom fakt o hodně decentní relik. Tenhle konkrétní Strat má vlastně tři singly, které jsou poměrně dost agresivně, tak která je takový trošku čuně, jo. Taková hodně, má takový hodně agresivní zvuk, extrémně rychlej atak, vejškovej středový zvuk, takže takový jako...